HC. To bude Full HD a je to HC. A jmenovat 2014. Opravdu roku dobývá Prahu. Koukej. To jsou trpající, já ti to ukážu. Máš to stáhnout z netu. Kinoryb. Kinoryb. Jsi zabalený, když budeš má. Jsi zabalený. Vodej! Classic Entertainment uvádí. Tati, ty Vás natáčí. musel zbalit velikou obličí. Tati, natáčí. Tak já se podívám. Tati, natáčí. Následující příběh byl už vyprávěn mockrát. A my vám ho vypovíme znovu, ale jinak. Jde v něm o ostudem stíhané milence, který dělí dávný svár. Nikdo neví, jak to vlastně všechno začalo, ale je to dost zábavné. Dříve než však započneme, musím vám bohužel přečíst úvod, trochu zdlouhavý a nudný. Dva rody, stejně staroslavné oba, jsme v krásné Veroně. Svůj dávný hněv zas ženou na nůž a zas občanovat v občanských rebelích.